Často je slyšíme a ještě častěji si jich ani nevšimneme. Ptáci jsou ale všude kolem nás a v Bekbelích, kde se to teď na jaře jen zelená, jich je nepočítaně. 7. května měli kbeláci jedinečnou příležitost podívat se jim na zoubek, tedy vlastně na zobák, pěkně zblízka. My jsme tady byli dneska na vítání ptačího zpěvu, tradiční akce České společnosti ornitologický, kterou v Bekbelích pořádáme ve spolupráci s Junákem Kbely. A je to taková vycházka do jarní přírody, brzo ráno jsme se sešli okolo 8, bylo by optimálnější se sejít dříve, ale to by asi nebyla tak velká účast, jak mi mý spolupracovníci nahlásili, tak to bylo téměř 100 lidí, z toho 50 dětí, což je skvělý, jsme velmi spokojeni s tím, jak kolik lidí dorazilo a dařilo se i co se týče odchytu ptáků, protože kromě toho, že jsme si o těch ptácích povídali a poslouchali jsme, co kde zaspívá, je jaro, takže ty ptáci jako jsou poměrně aktivovaný v těchto těch oblastech, tak se nám toho dost i nachytalo. A z takových nejzajímavějších ptáků se nám chytla káně lesní, což je takový ten velký dravý pták, křepelka, no nebo strakapout. Těma vlastně ty ocasní spodní krovky, tak ty jsou červený vždycky u všech strakapoutů. Tohle je samec. Jak se tady ozývají jiní ptáci, když jako vydržíte?